No, tak dneska jsme se rozhodli otestovat dojezd hoverboardů, takže jsme si pořídili 3 testovací osoby. Tady máme testovací osobu 50 kilo, tady máme testovací osobu 60 kilo, 65 a tady je testovací osoba 106 a hnedle uvidíme, co nám čínský výrobci slibujou. 20 kilometrů s 30-kilovým Číňanem, viď? Tak, tady máme zařízení, vlastně v telefonu, tachometr přes GPSku. No a budeme jezdit spolu a uvidíme, kdo první odpadne. Myslím si, že 106 kilo bude jako první. Takže nám držte palce a uvidíme, co z toho vyleze. Tak teďka máme 2 kilometry za sebou. Už nás docela bolí nohy. A tak jsme zodpovědně prohlásili všichni, že si po 2 kilometrech odpočneme, necháme prolít trošku krev nohama a pak budeme pokračovat dál v testu. Lucinka, osamocený jezdec. Nám už došly baterky. A ještě si provokativně pustila hudbu. Takže otáčka, no zajímavý. Potvora. Takže se zátěží 106 kilo a v lehce členitém terénu jsem já ujel asi 7,5 kilometrů, že jo? No. No, asi 7,5. Ty jsi ujel s těma 65 kilama asi 12 kilometrů, jo? No a Lucinka, kolik tam ve finále bude, to se uvidí. A Lucinka furt jezdí. No jo. No, takže nakonec nás teda hoverboardy 20 kilometrů nepovozily. Protože členitej terén, stoupání, klesání, asi ty baterie vybíjí trošku víc, protože i když si jede z kopce, tak se brzdí elektrikou. Nicméně Lucinka ve finále se svýma 50 kilama ujela, to máme tady, nevím, jestli to teďka zaostří, 14,8 kilometrů. Ty si se svýma 65 kilama ujel kolik, asi 12,5 kilometrů. No. A já se svýma 106 kilama jsem ujel asi 7,5 kilometrů. Zbytek jsem musel doběhnout pěšky. Takže podle své váhy a podle členitosti terénu je třeba si nějaký kilometry odečíst. Oni to počítají asi na svoje čínské váhy 35 kilo, že jo? Takže asi tak.